Máme rádi zvířata, protože jsou chlupatá, zpívá se v jedné známé písničce, ale u tohoto kočičího plemene to jaksi neplatí. Petře, co to je za kočku? Tak jedná se o úžasné plemeno, které pochází původně z Kanady a jmenuje se Sphinx. Jak to, že nemá srst? Je to dáno šlechtěním? Je to dáno šlechtěním. Původ tohoto plemene vlastně je z nějakého roku 1966, kdy se jedné kočičce, normálně klasické, osrstěné a černobílé, narodilo vlastně koťátko. Bylo to kocourek a ten byl právě úplně bez srsti. Tohoto kocourka vlastně spářil ještě jednou vlastně s jeho matkou a vlastně u toho vrhu potom bylo nějakých 7 koťátek, z toho 4 byly právě takhle bez srsti a zbylé byly klasicky osrstěné a tím to právě všechno začalo. Čím se tato kočka vyznačuje, jakou má povahu? Tak vyznačuje se tím, že je to velice klidná kočka, pohodová kočka a je hodně vázána na svého pána, na svou domácnost, na svůj domov. To znamená, že by si ji měl pořizovat ten člověk, který opravdu ví, že jí bude věnovat dostatek toho času, protože to není jenom o tom, že jí sem tam jednou, dvakrát za den pohladíme, ale je to kočka, která vás bude všude doprovázet, bude se vám motat mezi nohama a když si sednete, tak si skáka sedne s vámi, bude chtít vaši pozornost a hlavně se bude chtít hrát, protože tato kočka si opravdu ráda hraje do dospělosti, takže je to skáka takový jakoby trošku i clown, ona se ráda předvádí, je ráda středem pozornosti, takže je velice důležité, aby jsme se jí věnovali. Já jsem někde četla, že když bude sama, tak jí to dokonce může působit i psychické problémy. Je to velice stresující pro ní, přesně tak, takže na to určitě dáváme pozor a právě se snažíme jí mít co nejvíc takhle u sebe a hrát si s ní. Je náročná péče o ně, hlavně o tu její kůži? A dal by se říct, že úplně ne. Spousta lidí si myslí, že je třeba nějakým způsobem náchylná nebo že nějakým způsobem může trpět třeba nějaké nemoci, ale není to vůbec pravda. Je to opravdu silné plemeno. A jiné, na co musíme dát pozor, je právě to, že nemá srst, takže většinou ji chováme v domácích podmínkách, ale ven samozřejmě může. Jenom dáváme třeba pozor na mráz nebo třeba na sluníčku. V létě opravdu musíme chránit normálně klasickým krémem s UV faktorem, aby se nespálila. A tuto kočku třeba jednou za týden nebo za 14 dnů musíme koupat. Mm-hmm. Často se říká, že takové kočky jsou vhodné pro alergiky, protože nemají srst. Co je na tom pravdy? A úplně toto pravda není z jednoho prostého důvodu, protože alergická reakce je právě především na jejich sliny, které obsahují určité enzymy, které právě tu alergickou reakci způsobují. Takže musíme zjistit, na co ten člověk alergický a pak případně můžeme sfinxku pořídit. Mm-hmm. Potřebuje i nějaké speciální krmivo? A dalo by se říct, že ne. Musíme krmit samozřejmě kvalitním krmivem, kde je velký poměr masa, ale jinak tam není žádná jiná náročnost. Mm-hmm. Co když budeme mít křížence doma, už jednu takovou kočičku, jak si spolu rozumí? Tak jde o to, že to asi vůbec nemusíme bát, protože to je velice kontaktní kočka, může se spřátelit se psy, s dalšími zvířaty, takže toho se určitě nebojíme a můžeme mít křížence. Je vidět, že máš kočky hodně rád. Máš sám doma kočku? Mám kočku, opravdu jsou kočky součástí mého života a opravdu jsem fascinován tím, jaké jsou, jaké vlastně jsou mají schopnosti, co všechno dokážou. Nějaké bych určitě třeba zmínil, málo kdo to třeba ví, ale kočky jsou velice rychlé, oni dokážou třeba běžet nějakých 48 km za hodinu, což na takhle malé zvíře je opravdu úctyhodný výkon. Další věc je jejich vlastně předení, což je velice zajímavá věc. A kočka domácí jako jediná vlastně dokáže přijíst při výdechu i nádechu současně, takže opravdu tady to vlastně velké kočkovité šelmy neumí. A spousta lidí si myslí to, že ona vlastně předejde, když má pohodu, když má klid. A není to úplně pravda, je to třeba i ve chvílích, kdy třeba je stresovaná, je nemocná, nebo dokonce když umírá, tak ona se vlastně dovede navodit takovou lepší atmosféru a tím pádem jí to uklidňuje. Takže to je velice zajímavá věc. Další, co je velice zajímavé, tak to je třeba jí zrak. My všichni víme, že kočka výborně vidí. Ona teda nevidí přesně tak jako my, ona vidí tak trošku jakoby do šeda, ale hodně výrazně vnímá třeba žlutou barvu, takže to je taková specifická vlastnost. A zároveň třeba stačí minimální světlo, ona se úplně skvěle orientuje třeba v noci. Opravdu má velice, velice citlivou sítnici a vnímá i ten minimální pohyb, takže to je další úžasná věc. No a pak vlastně to máme otázka toho, že se dožívá poměrně dlouhého věku. No a kolika se tak kočka dožívá, protože když si budeme chtít kočku pořídit, tak je dobré vědět, kolik let ji asi tak budeme mít? Tak běžně se kočky dožívají nějakých 15 až 20 let. Máme ale určitě i nějaké rekordmanky, úplně nejdéle žijící kočkou, která je dokumentována, tak je dokonce 38 let, což už je opravdu velká seniorka. A u těch koček se to počítá trošku jinak, než běžně třeba, jak se říká u psů, třeba jak rád 7 a podobně, nebo u lidí. Jde o to, že kočka dospívá poměrně rychle, takže na roku života to je takový teenager 15-letý, třeba když je má 4-5 let, tak to je něco kolem 40 let normálně člověka, a když je ta 15 let, tak to už je právě taková ta 80-letá seniorka. Dobře, Petře, já myslím, že víme všechno podstatné. Děkuji ti moc. Taky děkuji. A tímto končí náš seriál o kočkách a příště se zaměříme na drobné hlodavce.